IKEA. To Obamovo divadlo asi nebude. Ježíš, to mám naštěstí. A takové nemere.
naposledy? No, mě to naposledy jelo v červnu. Jestli to byl červen, teda. To bude prázdniny, ne? Teda před prázdniny. No ježiš, prázdniny. Ne, přesně to slovo. Máte rád prázdniny? Moc ne. Jako dítě jsem měl rád prázdniny. A teď jste v práci? No, to ne. To ne, ale už jako prázdniny nemám rád. Krásně, myslíte, letní nebo? Letní! Letní jsou parádní! Jo! A zimní jsou horší! No to jsou lapičů! Lapičů to vůbec neznám! Vy nemáte rád dámský pohlaví? Málo. Jo? Tak já jsem na kakr. A vy jste na co? 37 schodů to jsem je. Máte rád dámský pohlaví, ale mýval je mýval. Mýval je nebyl, ale... Vy radši teda preferujete zvířátka. Ale to, tak to ne, to samozřejmě ne, takhle, že mi radši je. Surikata. Jak u něj vždycky koukáš. Vy co? Vládo. Dobře, 37 schodů to bylo sem. 37 schodů to bylo. Ano. Vy jste sem přišel po těch schodech. 37 nejdova. Kdybych bylo víc, tak byste nešel. Takhle, že já budu hrát party, ví? To bylo nejich bylo 120. Takže byste rád jich schodobil. Máte rád schody. Kde jsou schody, tam to máte rád. Co takhle rozhledná? To musíte být úplně nadšený. Dobře, pojďme to takhle říct. Na co vás můžu pozvat? Co byste si dalo, lvi, dal? Co bych si dal? Dal? No, co bych si dal, se ptáte, nebo... No. Nevím, tak třeba, nevím, z možného herce. Z jakého divadla? Z jakéhokoliv. Ty vyžerete herce? Jo. Vás herci mají rádi? No tak jako máš, no. No tak jako, co to je za, jako za lásku, že jo? Já ten jahaskaj. Smrdi. Tím souhlasím. Co vy? Vy asi rád asi divadlo na schodech, ne? Ne, tady na to, tady. Taky krásný pohled proti schodu. Já byl krásný pohled? Já, protože ty tak, to je škoda. Za to ty vole, vy jste fešanda, ty vole. Víš co, keby si za tý posmrt do zrkadla? Tak nic neodpově ani. A, pozor ty vole, pak je to líně schoda, vole, až prýdl. Tamhle vole přišel ještě nějaký magor s Váňou, ty vole. Já jsem přišel taky s Váňou. Jo. S Peťou. Jo. Se Znendou. A! S Romanem. S Květou. Ty vole, Vůči. Jaká nemoc? Jakože ne? Jsou všichni zdraví. Ale přesto s nima přijedeš? Už jsem přijel. Už jsem přijel. Nechal jsi někde jít cestou? No a tak Miluše, tato vzda, jako ta zařvala první. Potom Román, ten skočil po Tatru, to mu se to povedlo. Normálně, on říkal, za Romota!
krále vodní skáda. Já jsem to jenom slyšel, no tak... Buďte s Bohem! A pozor, vyřešíte dopravní situaci. Máte zelenou barvu? Zelenou barvu? No, tak asi jo. Zelená vlna. Je to jedno, jakákoliv zelená vlna. Zelenou. Dobře. Já když se budu dělat zrcadlo. Ano. Když tam budeme vy dva přes zrcadlo. Už vím, co seš. Hlásíš na nové zprávy a praspa ti polilá lovky. Jo? Ne. Já si nevím, která lukáčka by se to takhle nechala prdňout, co je to? My se díváme do zrcadla spolu. Můžeme někdy spolu se dělat zrcadla? Ne, protože si spolu potřeba do zrcadla. Víš co, my leze na jak na neví. No to neví. Furt někdo klope. Zaklopí a otvorí, že tohle máme bonuke teraz. Toto je to úplně jeb so mnou na zrcadla. A to se nerovujete, že čo je toto za doba, že do lesa ti prídu s vecami. On keď tu všelijaké kraviny, rozumieš, čo nemá to vedeť. A aj som sa učesala zrazu a zás prásť sa mnou, aj keď si páči. Čo je to? No kurva, nemyslíš, že ja som potreboval... Myslíš, že ja som potreboval uniformu? Ja vás pak seznámim s mým synem. On teďka noruje, ale... On pak jako přijde. Vyděláte s dírama teda. Teď jo. Jsou to díry větší, že o nich jde vůz? No ne, to prostě, když to jsem neviděl. Že... Když tam... Vejde se mi tam ruka. Ale kam? O ty díry. To je dobrá otázka. Vás jsem měl někdy na ruce? V ruce? No. V ruce? Vás můžu mít v ruce? Já ale to jde celou slovo, to jde seru. Tebe můžu mít v ruce? Takže mě? Ano. Tebe jsou ty krásky, no, přijde stráž. Ty mě můžu mít v ruce, no tak to, no, akože můžeš s tím chytit. Takže já tě musím chytit, aha, potřebuju k tomu nějaký nářadí, třeba si. No ty se, jak jsem drblá, tak já nevím, co se se mnou dělá. Takže vás taky divné bolesti v tuto. Co se tam dělalo potom, hej, jsem to zakusla, tak jsem drblá, a potom se když tam dost, kdo je tam doma, je dostat, co tam se mnou robili, to já ti nevím povedat. Nějaká modelka na párty, ty. Já se to tak povedal, co to jsi vysoká. Jsou měknou vozem. A jsi dost vysoká. Síčku, to bych věděl. Jednou jsem ulovil chobotnici na ponožku. Díko. A co takhle si chytil ještě na ponožku? No je, jenom tu kobotnici jsem do ponožky chytil. Vytáš něco na slepice, pak. Taky. Když jsem tam dál, co dám chytit na ponožku, pak ještě jsem úplně vypatlený. Prej 3G, ty vole, to jo. Máme pokryto, ty vole, hovno. My tady s vámi uchodíme jak voda, ne. Žádnej signál. Nabíječku, leda hovno, ty vole, nekoupíš tady. Vůbec. No,
zelenou. Co ty gej, ale sedím te. Sedím ty vole, te, si gej, jak jsi taky pro mě? Co? No. Jeden te. No a ten tak počekne zelenou. Ale já to nevím.
máš svůj rybník. Hej, zelený. Ty máš svůj rybník. Čarám stran, ty rozliče. Modrou. Kolik si toho budete muset osmažit?